Vylézt, nasednout, nasadit brýle a jedem. Už řadu let spousty dětí z Bulhar a okolí láká braný den. Děti si nejen vyzkouší své fyzické schopnosti a odvahu, ale také na ně za splněné úkoly čeká spousta odměn. Dneska máme braný den, je to vlastně to, aby děti neseděli doma, aby vyšli sem za námi a trošku se proběhli. Máme tady stanoviště Zdravověda, máme tady policii České republiky, máme tady naše hasiče, máme tady střelbu od granátem, jízdu BVP a myslivost. Je to velmi náročné na přípravu, ale máme klub nadšených přátel, kteří se o to starají vlastně s rodinou Zelinkových, s bývalým místostarostou a tak to všichni. Vidíme, že děti dostávají i nějaké lístečky, takže co mají za úkol? Dostávají lístečky a plní úkoly. To znamená, střílí ze vzduchovky, musí poznávat zvířata, musí udělat nějakou zdravovědu, něco u policie, stříkají na domeček a jezdí VVP. Jízda na BVP je vždycky pro všechny velkým zážitkem. Vozidlo se jmenuje bojové vozidlo pěchoty, ve zkratce je to BVP. Toto je vozidlo vlastní pan Zelinka. A vlastně on se s tím zabývá, má to koníček, takže má víc vozidel takových. Zeptám se, co lidé na té trase vlastně, nebo kudy mají vezete a co na té trase zažijí? Zažijí vlastně, že už není vojna, tak aspoň aby ty děti poznali, co jsme zažili my jako na vojně. A zažijou vlastně, že jezdíme po polích, káče to, práší se, dělá to hluk, všechno možný, ale hlavně to prostředí a ten zážitek z toho vozidla. Takže samé příjemné věci, to si nemůžete nechat ujít. Ne, určitě ne. Také hasiči mohli letos dětem ukázat jednu novinku. Pro děti jsme připravili ukázku naše techniky. Nejprve bych ukázal zde cisternu, kterou děti už po několik let znají. Je to nové vozidlo, které vlastníme asi zhruba 3 roky, ale taky minulý rok nás obecní úřad nám zakoupil, jak zde vidíte, motorový člun, který vlastně využíváme na řece Dý, jak už to bylo minulý rok, když byl úhyn ryb, takže vlastně my jsme ještě ten člun neměli a na základě toho vlastně se obecní zastupitelstvo rozhodlo nám zakoupit vlastně člun, aby jednotka měla i člun v případě nějakých takovýchto pohrom nebo či záchrany osob a zvířat vlastně z vody nebo tady z těchto věcí, jo. Takže bylo nám to zakoupeno, dovezeno, takže kluci museli podstoupit nějaké zkoušky, výcviky a teďkom vlastně poslední dobou musí jezdit vlastně a trénovat na vodě, aby vlastně si to všechno ošahali, aby když se něco stane, tak aby už věděli, na co mají šáhnout a kam, jak co mají obsluhovat. Měli jste už nějaký zásah tady na tom člunu? Na tomto zásah ještě momentálně jsme neměli, ale je to asi 3 týdny zpátky, jsme měli prověřovací cvičení na vodě se záchranou osob z vody. Takže si procvičili, jak vytáhnout osobu z vody na člun. Odvíjelo se to i taky z první pomoci, jo, kde museli oživovat člověka a podobně. Nově se letos účastnili braného dne i myslivci. My se braného dne účastníme poprvé a připravili jsme tady různé výstavky, ale hlavně poznávačku, kdy tady máme 10 základních lesních a polních zvířátek a děti nám musí říct, co to je za zvířátko, nebo kdo umí číst, tak už nám přiřadí tady hezký lísteček a dostanou za to tatranku. A vedle vidíme, že máme i ukázky reálných zvířat, takže tam mají co děti za úkol? Ano, máme tam několik paroží vystavených a i nějaké vycpané zvířátka a tam, když něco poznají, případně se naučí, jaký je rozdíl mezi jelenem a daňkem, tak dostanou pekseso. Znalosti, se kterými se současné děti již moc nesetkávají. A proto se v Bulharech snaží dětem vrátit základní pohybové dovednosti, ale také naučit základní pravidla první pomoci či přiblížit naši přírodu.